Přátelé, kamarádi, vítejte u Aleše na střeše. Dnes jsme opět tady na nádherném místě v Praze, na Vila Richter a Svatováclavská vinice, nádherná vyhlídka na Prahu. A mám tady úžasné hosty dva, František Černý a Karel Holas, skupina Čechomor. Ahoj. Kluci, jak se máte a jak se vám tady líbí? Máme se dobře a jestli můžu mluvit za nás, za oba, tak se nám tady líbí. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví, kluci. Máme tady skvělý víno. Výborné, výborné. Je to tady rozkošný, to takový člověk si připadá jako ne u Aleše na střeše, ale u Aleše na patříčku někde. To jsem rád, že se vám tady líbí a já mám pro vás hned na úvod tady pro každého z vás dárek. To jsem nečekal. Mám tady víno. Ty jo. Máš štěstí. Svatováclavská vinice. Je to nejstarší vinohrad v Čechách, v podstatě ze 4. století. Mají dvě odrudy, Riesling a Pinot Noir. Vážně, tak doufám, přátelé, že vám bude chutnat. Bude vám chutnat. Na zdraví. Ani vám to neukážu. Nebo jo. No. Tak to je hezké, moc děkujeme. Jo, děkujeme. Není zač. Máme můžete. Jo, takže to vlastně popijeme dneska tady to víno odsud. Ano. Je výborný, myslím, že je hodně dobrý a chutná nám všem. Já si myslím, že tohleto víno se dá dát jenom tady, ne? Nikde jinde. Přesně, tady se dá jenom tady. Myslím, že stačí přes 1000 lahví jako za rok a dá se pořídit jenom tady. V Praze. Musím říct, že opravdu je, Riesling je dobrý. Tak kluci, já jsem moc rád, že jste si udělali čas na mě. Pardon. Protože máte teď docela rušno. Vy jste se vlastně vrátili někde, byli jste ve Španělsku a v Anglii? Ano, napřed jsme byli v Anglii, v Londýně, to jsme byli v dubnu a teď jsme byli ve Španělsku na přelomu května a června a hráli jsme tam 3 koncerty, měli jsme 2 v Madridu a 1 v Estepóně, kam nás pozvali, takže jsme si zajeli i k mořičku a tam se nám moc líbilo, co? Chytali jsme tam bronz a zážitky. Aha. A jak reagovali vlastně Španělé na vaši hudbu? Přijeli tam Španělé až z Prahy. Aha, takže to bylo. Ale byli tam i Španělé. I Španělé. Takhle v Estepóně to bylo vyloženě na takové pěší zóně, takže tam bylo hodně Španělů. A když jsme hráli v Madridu, tak jsme hráli v klubu, který se jmenoval Independent. Mm-hmm. A tam přišli snad všichni Češi, kteří v Madridu bydlejí. Mm-hmm. A ještě nějaký madridský. A jeden koncert jsme měli na ambasádě český ve Španělsku. Mm-hmm. Pana ambasadora, který nás tam vlastně pozval na celý ten pan Sečka, Sečka nás tam pozval a bylo to fajn. Bylo to vlastně kupa zážitku, protože správná kapela musí mít společné zážitky. Třeba jako dneska, na zdraví. Byli jste teda všichni? Byli jsme všichni, ano. Celá kapela? Měli jste i zpěvačku Martinu Bartlovou sebou, nebo ne? To jsme sebou neměli, ona má stelinku a ona s náma nechce na dlouhý trati jezdit. A ono to je taky tak, že tam vždycky v rámci propagace se tam svlíkáme na pobřeží vždycky, že jo? A než se vrhneme do vln. A to jsem si říkal, že Martina třeba nebude chtít s náma nějak. Jako, tak, svlíkat. No. A bylo studený to moře, nebo? Ne, krásný. Jo, bylo dobrý. No, jo. No, tak jste si to užili. A pak jste jeli do toho Londýna, nebo to jste byli předtím v tom Londýně? To jsme byli předtím. A tam jste hráli kde? To jsme hráli v takovém vysokoškolském klubu, který se jmenuje, a to už jsem zapomněl vlastně. Takže ve vysokoškolském klubu, a nehráli jsme tam poprvé, do Londýna jezdíme dost často. Teď jsme tam teda po dlouhý době, naposledy jsme tam byli v roce 2019, jsme tam byli po dlouhý době, protože byly takový ty nemoci a tohle, tak se nikam nedalo jezdit, jo. Takže. Bylo to fajn. A tam nás zase pořádá takový Slovák, jmenuje se Pišta, slovenský Pišta Krásňanský. A ten nás tam vždycky pozve a tam hrajeme. Když jsme u těch zahraničních koncertů, já jsem se někde doslechl v minulosti, že jste vlastně hráli i v Číně, dokonce na Velký čínský zdi nebo někde tam. A v Austrálii například. To. Hráli jsme v podstatě kromě Jižní Ameriky na všech kontinentech. Aha. A kam jsme se ještě nedostali, bylo do Japonska, tam jsme se ještě nedostali tak daleko, ale v Japonsku nám v roce 2002 vyšla deska Proměny a dokonce Proměny, jako ta deska celá, byla jako meníčko v aerolinkách japonských,
a jednou Česká filharmonie nebo letěli do Japonska a tak mi ten jeden kamarád posílal, že tam jsme, že si může vybrat hudbu proměny od Čechomoru, což bylo takový, a nic jsme o tom nevěděli, takže to bylo příjemné. Takže když vám tam vyšla deska, tak možná bude nějaký turné po Japonsku nebo nějaký koncerty. To se říkalo dřív, že kdo hraje v Japonsku nebo kdo jede turné po Japonsku, tak ten je za vodou, takže nejsme za vodou ještě. Aha. A co ten koncert v Číně, tam bylo něco, tam jsem slyšel, že v Číně snad i Číňani jako dokonce některé písničky vaše znali nebo zpívali s váma? No, bylo to pro nás překvapující v tom, že jsme hráli u Čínský zdi, ta se takhle začala rozsvěcet, bylo takový magický. A když jsme hráli píseň Hruška, tak já koukám do toho publika a oni sama ty první řady zpívají. Takže jsme byli z toho trošku zaskočeni, jak, kde to jsme. A po koncertě jsme se dozvěděli, že tam bylo asi 100 studentů slavistiky. A ty se učili na našich písničkách česky. Aha. Což teda nechápu, protože sem tam máme nějaký nářečí, ale Čína je velká. Aha. A kde se vám tak hrálo asi nejlépe, nebo kde máte nějaký takový největší zahraniční zážitek? Austrálie nebo nějaká jiná země? Fando, co se vám tak vybaví? Tak jednou jsme hráli na ulici někde v Curychu. Pač to jsme ještě, nás nikdo neznal a jsme někde měli na pivo tam nějak, nebo co, tak jsme zahráli na ulici. A přišel tam takový chlapík, já říkám, hele, ten vypadá jak Jan Anderson z Jethro Tull. A on to byl on. Fakt. Hodil nám nějaký prachy do futrálu a pozval nás na koncert večer. Hráli v Curychu, Jethro Tull. Takže jsme byli pozvaní od mistra a bylo to vlastně takový magický. Tak to je nezapomenutelný zážitek tohleto. Když jsme teda u toho, jak jste začínali vlastně na té ulici, tak co pro vás byl takový ten největší zlom v tom přechodu, kdy jste se dostali do té popularity a vlastně do toho veřejného mínění. Bylo to turné se skupinou Lucie? No, bylo to tak, že vlastně v té době jsme s Karlem přestali pít alkohol tolik. Aha. Ač vlastně už vítězství všeho bylo na dosah. A takže už nebylo důvod to nějak zapíjet. A v tu dobu vlastně, jak jsme byli takový chillí a to, tak Karel to všechno vymyslel a udělal. No ne, bylo to asi to turné tomu soulucí jako... On mu zavolal David Koller někdy ve 3 ráno, že potřebuje před kapelu, že na nás kouká někde v televizi, že se mu to líbí. A tím to začalo. Pak nás vidělo poměrně dost lidí a neházeli po nás rajčata. A začalo nás to i víc bavit, jako ještě. A to bylo ještě v době, to jste se ještě nemenovali snad Čechomor, nebo mimo se Českomoravská? Českomoravská hudební společnost. Tenkrát jsme si říkali, že jak dlouhé a krásné jméno budeme mít, tak dlouhé a krásné, že ho budeme mít. A tak jsme se jmenovali první Českomoravská nezávislá hudební mrazu vzdorná, něco takového společnost. To jsme měli vlastně 3 názvy za naší kariéru. První byl tenhle, ten, co říkal Franta, druhý byl Českomoravská hudební společnost, a jsme to zkrátili. Aha. A třetí byl, jsme v roce 99 vydali desku Čechomor a tam jsme se vlastně podle toho přejmenovali a Čechomor teda musím říct, že od začátku, co na nás chodili nějaký fanoušci, tak od začátku nám říkali, že jdou na Čechomor, takže my jsme to pojmenovali po něm. A to byla krásná doba, vám řeknu, jo, kluci. Protože v té době se zkracovaly ne názvy, ale vlasy, sukně a tak, jako všechno to bylo prostě jako... Takový, byly ty devadesátky. Takový to bylo... Páslo to do sebe, zapadlo to do sebe. Klouzlo to. Jak vy dva jste se vlastně dali dohromady? Kdy jste se poznali poprvé? Nebo? No já jsem, my se známe dlouho, že bychom se narodili ve stejném městě a vlastně Karel vlastně už od 15 tady hrál se ETC někde, jo, takže ten už byl slavný. No a pak jsme hráli oba dva nějak s Cigánama Big Beat. A on vzal tu jednu partu Cigánu a šel s nima hrát Big Beat a já jsem se to šel podívat. A tam byl takových, skákal metr vysoko, houslista v ponču, já říkám, s tím chci hrát. No a od té doby jsme
s Hanem spolu. Ty jsi skákal, jo, tak vysoko? Prej, jo, no, já si na to nepamatuju. To byl nejvíc skákající houslista. Ne, to jenom napsali melodii, že jsem nejpohyblivější houslista v Československu. A začínali jste ve dvou, nebo vás bylo víc? Jakoby? Ne, my jsme začínali každý v jiný partě, na té ulici. Ale vlastně vedle sebe, dá se Ale vlastně říct. Vedle sebe, protože tenkrát vlastně to tady rozbujelo takovýhle ty pouliční orchestry. A tak jsme každý hrál v jiným, ale pak jsme se sešli ve stejný hospodě vždycky. Takže jsme stejně jako trávili většinu času spolu potom do rána a tak. A tam jsme chtěli spolu udělat bluesovou kapelu. Blues, v té době. No, to je pravda, no. No a pak máme takovou moravskou. Máme takový moravský blues. Jo, jo. No. Housle, kytara, blues, jo. A z toho vzniklo. Taky se to dá, hele. Jo, tak zahraje. Jo, dneska? To by bylo fajn dneska. Když chceš. Tak se budu těšit, že dneska něco zahrám. Já tady dneska bych připomněl, že máme, vlastně budeme zase soutěžit, jo. Máme soutěž o dvě CDčka dneska dokonce, Čechomoru. Tady tyhle dvě CDčka, Nadechnutí a Nadechnutí živě. A kluci teďkom řeknou otázku, Karel myslím, že ví, tak otázku, na co bychom se zeptali. Jak, prosím, chtěli bychom vědět, kolik loni slavil Čechomor roku. Jak je starý Čechomor? Mm-hmm. Loni. Mě se neptejte. No. Je to takový půlkulatý narozeniny, to máme, takže když na to odpovíte, tak získáte. Super, odpovídejte do komentářů a my pak vybereme toho nejrychlejšího, nebo toho, kdo prostě dobře odpoví, tak dostane tady tyhle ty dvě CDčka od Čechomoru. Kluci, když jsme u těch CDček, vy teďkom připravujete nějaký nový materiál, nějaký nový CDčko? Nebo... Ano, jsme ve stádiu nahrávání. Roztočeno. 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 takže jo, těšíme se z toho. Vypadá to, že to co nejdřív odevzdáme, ale aha, vlastně teď nás čeká ještě taková ta druhá várka natáčení a tak se na to moc těšíme, protože máme spoustu nových věcí a vlastně jsme takový naplnění mladickou energií. Aha. Na co se můžou těšit, jakoby fanoušci, nějaké překvapení, budou tam nějaký hosté a tak dále? Hosté tam moc nebudou, vycházíme z toho, co máme, to znamená, že hrajeme vlastně v té základní sestavě, my dva s Frantou a Matěj Linet bicí, Lukáš Čunta basa, Honza Kolář klávesy, akordeon a hoboj. A budou to takové písničky, trošku jsme se vrátili zpět, jak jsme dělali různý, tady třeba jsme dělali jako experiment s dekovkou, furt jsme něco jako vymýšleli novýho, tak teď jsme se vrátili trošku k tomu. Milá kamero, tohle je experiment s dekovkou. Jo, tak. A tak jsme se trošku vrátili k takovému původnějšímu zvuku, co jsme kdysi měli, ale samozřejmě tam budou i takový jako, jak jsme si řekli, že se trošku vrátíme, tak jsme zase na druhou stranu zase něco překročili, tak uvidíme, jak to dopadne. Kolik tam asi bude těch písniček, už víte? Takových 10. Deset. A nahráváte to někde tady Ano, na Barandově. Praze. Máme takový zázemí a tam to nahráváme. Tam má studio. Ve studiu vybavený. First Floor Studios. Ještě to řekni jednou, ať to je slyšet. First Floor Studios. First Floor. Prostě, no. Hezký jsi to řekl. First Floor Studio, dobře. A vy jste kdysi, ale já vím, že ty jsi mi prostě, Franto, říkal něco o nějakým takovým malým domácím studiu, že jste první nahrávky tam probíhaly někde tam u vás, když jste spolu začínali. No, u mě doma. Dva metry čtvereční někde. Jo. S Demižonama. Bylo tam divný, že vlastně, když jsme tam šli nahoru, tam byly ty schody, milinářský schody, tam se těžko tahají ty voxy a tak, ty aparáty a tak. Ale jako dobrý, to. Jako zase, tam, to zase tam za nemá nikdo moc nedostal. Jo, a říkali jsme tomu Myslivna, to jsme tam mysleli. Myslivna. Tam vznikly ty úplně první nahrávky, jo, Čechomoru. Tam vznikly úplně první nahrávky Čechomoru s Lenkou Dusilovou. S Lenkou Dusilovou, takže to byla ta písnička Proměny taky, která... Ano. Teda ta vás vlastně, jakoby, ta písnička vlastně dostala taky, jo, krom toho turné s Lucií, s skupinou Lucie, tak vlastně tady ta písnička si myslím, že vás, jakoby, ho dostala hodně vysoko, protože se hrála všude, byla slyšet všude v té době. Tak ona to vlastně v roce 2001. No. On to ví líp, tak řekni ty. 2001 jsme to vydali. Ale takhle, my jsme tu písničku původně vydali v roce 99 na té desce Čechomor, kde byla vlastně jako jenom zahraná jenom s kapelou a v roce 2001 jsme vydali Proměny
A to byl vlastně master hit pro mě. Takže tam už byla ta Lenka Dusilová. Ano. A vy jste od té doby vlastně vystřídali spoustu zpěvaček, nebo jako respektive já jsem si našel, že vy jste spolupracovali opravdu s mnoha zpěvačkami. Ano, s Lenkou Dusilovou, s Evou Farnou, s Martinkou Partovou a mezi tím ještě byli Ptáčkova, jak se jmenovala? No, já jsem vás viděl bylo dost. Hlavně s Luckou Bílou. Ano, já jsem vás viděl právě na koncertě s Lucí Bílou. Loni v Chuchli, jak jste hráli, to byl výborný koncert. Já jsem tam vlastně... udělal tak, že já jsem začal rozhlašovat, že nesnáším zpěvačky. A oni se mi začali bát. A v rámci toho bátí chtěli všichni jako to mít za sebou, už teda se mnou, tak jsme vlastně nakonec všechny tyhle ty zpěvačky jsme v Čechomoru vlastně potkali už. Aha. Se všema mám duet. Fakt, jo. I s tou Evou Farnou to mě docela překvapilo, no. To jsem jako moc nezaznamenal, ale s Lenkou Dusilovou to vím, to, že jste dlouho spolupracovali. To jsme natočili desku v Národním divadle, jsme měli koncert v roce 2010, ta deska vyšla v roce 2011, tam jmenuje se to Čechomor v Národním. A tenkrát vlastně Eva měla to dětský publikum, že jo, tak my jsme ji vlastně vzali a trošku jsme ji jako nabídli těm starším. Takže oni to teda vůbec nebyl problém, protože ona vlastně jak má folklorní kořeny. Aha. To je skvělá, je tak úplně úžasná. Tak je úžasná. Tenkrát ještě s ní musela jezdit maminka, ji musela doprovázet. Tak bylo tak ještě byla vtipný. Nezletilá, jo? Nebo to bylo tak nějak... No už byla, jako, už byla zletilá, jí bylo 15, 16, když jsme dělali to turné. Tak maminka byla švarná, že jo? Tak A maminka, nevadilo. Maminka ji vozila na všechny koncerty. Bylo to s něma fajn, s holkama. No. Připravujete vlastně teď přes léto nějaký nový turné, nový koncerty? Ano, budeme hrát teďka takzvaný letní koncertní turné Kooperativa Tour 2024. Na Vinici. A na Vinici taky. To taky někdy. Na Zámcích. Budeme hrát hlavně na Zámcích a tam s náma vlastně bude hrát Martinka Bartlova jako host. A bude to, najdete to na našich stránkách www.cechomor.cz nebo Facebooku nebo Instagramu, tam to určitě všechno máme. Ale pamatuj si, že budeme hrát v Kinžvartu, v Děčíně, v Letovicích. Hlava. Rožnov. Rožnov je taky, jo. Pacov jsem slyšel tady od Martinky. Ježišmarja, to je. Frenštát. Ve Frenštátu. To vím, ne. A ten poslední budeme mít v Třešti. Což je kousek, loni jsme hráli? V Telči. Jo, oni jsme taky hráli, no. Aha. Máte nějaké svoje, to nejoblíbenější místo, nebo místo, kde víte, že když tam přijedete, tak tam ti fanoušci budou opravdu top, nejlepší, kteří nejlépe reagují na tu vaši hudbu vlastně u nás v Česku, anebo třeba i v tom zahraničí? No, na každém koncertě, kam si lidi koupí lístek, vidějí, na co jdou, takže se těšíme, ale máme samozřejmě pár takových míst. Jedno z takových míst je třeba hotel Ogar, v Pozlovicích, kam jezdíme hrát už přes 20 let. To je taková naše oáza, kde vlastně vznikají všechny naše desky. Je to takový rodinný hotel, který teď vedou. Zašijem s Karlem a děláme písničky. Máme vůbec spoustu takových příhod, třeba když jsme dělali vánoční písničky, tak jsme je dělali v Ketnu, že jo? Tak jsme tam v tom zpívali si ty naše vánoční písničky, které jsme vymysleli, a dole stály ty babky v těch krojích před tím hotelem a povídali si. A najednou se koukáme a oni se koukají do toho okna, z kterých se linulo Ježíšku, Panáčku nebo co, já vím, co jsme hráli. A klepali si na hlavu, co tam v květnu hrajou v tom hotelu. Takže to bylo taková příhoda, veselá. Takže tam rádi jezdíte dál. Jako, jo, tam rádi jezdíme. Jezdíte i na Slovensko třeba? Na Slovensko jezdíme hodně. Loni jsme měli koncerty s Kandráčovcema. Jsme na Slovensku popluhární, protože vlastně my hrajeme z třetiny slovenské písničky. Nebo upravený slovenský balady, protože máme rádi. Takže tam nám naši Slováci nám rozumějí. A navíc jsme letos v dubnu si udělali takové svoje turné po dlouhé době. Zase tam byla nějaká pauza, že jo? Na Slovensku. Ano, na Slovensku. Dobrá, kluci, děkuji moc za krátký rozhovor. Krásný jako rozhovor. Teď bych vás poprosil, jestli byste zahráli nějakou jednu vaši písničku. Určitě rádi. A pak na závěr toho povídání bychom si dali druhou třeba ještě. Dobře, tak dobře. Tak jo, díky. Odteče voděnka kolem kovárně, tajně má milá Hubienku dajnie, Hubienku dajnie.
měsíce. Takže co dáme teďkom, kluci? U Aleše na střeše vyšla hvězda jasná. Super. Vyšla hvězda jasná, jako pana krásná, sama za mnou do komůrky, sama za mnou do komůrky. Má panenka přišla, má panenka přišla. Sama za mnou do komůrky, sama za mnou do komůrky. Má panenka přišla, má panenka přišla. Přišla ke mně, když jsi přišla ke mně, můžeš tady se mnou zůstat, můžeš tady se mnou zůstat, až do bílého dne, až do bílého dne. Můžeš tady se mnou zůstat, můžeš tady se mnou zůstat. Kluci, děkuju moc za krásné dvě písničky, moc nás to potěšilo. Jsem moc rád, že jste tady přišli, že jste si udělali ten čas a přeju vám hodně, hodně štěstí a hodně skvělých koncertů na tom letním turné a možná pak i nějakým zahraničí. Těším se na to. Já jsem teda, přiznám, byl vlastně na tom v té Chuchli, jak jsme se bavili na tu Lucii Bílou, a to byl opravdu velký zážitek, jako to pro, jak to bylo prokombinovaný Lucie Bílá, vy, skvělé písničky, takže se budeme těšit na spoustu dalších nových a hlavně na to nový CDčko, jo. Takže už víte, kdy vyjde to nový CDčko, máte představu? Mělo by vyjít na podzim, to znamená na vánočním trhu by mělo být. Takže pod stromeček vánoční, že se dočkáme. Ano. Takže těším se moc a děkuji moc, že jste si udělali ten čas a přeju vám hodně štěstí a zdraví. Děkujeme za pozvání a za krásný tady výhledy. Nádhera. Za víno. Hele, víno. Na zdraví, kluci. Na zdraví, kluci. Tak čau. Čau. Kdybych na blížství
štěpání.